Zdravím vás v pravém slova smyslu a přináším slíbené video o zatmění měsíce. Poslechněte si až do konce, protože na konci vám nabídnu pár takových konkrétních doporučení, co dělat nebo nedělat v době zatmění z takového toho duševně-duchovního pohledu. Měsíc, jak píše Rudolf Steiner ve svých mnoha nádherných knihách na mnoha místech, měsíc je osídlen lunárními bytostmi. A jejich role, když to řeknu tím naším jazykem, spočívá v tom, že přijímají vlivy ze všech směrů, z vnějšího prostoru, okolí, ze všech směrů, prostě odevšad, aby je potom mohli zrcadlit a vysílat zpátky. A tak v tomhle kontextu je dobré si uvědomit, že všechno, co generujeme ve svých myšlenkách, pocitech, slovech, přirozeně činech. A to nejenom tím, co je zjevné, viditelné, slyšitelné, ale i tím, co je uvnitř, co je skryté. Tak to všechno je přijímáno lunárními bytostmi a potom zpět vyzařováno, zrcadleno, odráženo. To je princip těch měsíčních lunárních sil, že odrážejí všechno, co je k nim vysíláno. A my to známe všichni na příběhu slunce, že měsíc sám o sobě nesvítí, ale zrcadlí sluneční světlo. No a protože nás v pondělí 16. května 2022 čeká zatmění měsíce. O tom se můžete dočíst všude jinde, ale já to teď jako obvykle uvedu v souvislosti s tou rovinou právě duševně duchovních souvislostí. Takže, jak jsem říkala, měsíc zrcadlí všechno, co přijal z vnějších vlivů. Ono je to totiž důležité tohleto v úvodu říct. A tím vlastně potom všechno přijaté zrcadlí zpět. A tak nás vlastně do určité míry ovlivňuje to, co z toho lunárního prostoru proudí k zemi a vlastně k člověku. Jenomže ona ta jakási pozemsko-nebeská spravedlnost, vlastně krásná zákonitost, spočívá v tom, že jsme to my sami, kdo v konečném důsledku můžeme ovlivňovat i sebe. Protože to, co jsem říkala před chvilkou, to, co generujeme a vysíláme prostřednictvím svého života, to znamená jednání, konání, myšlení, slova, pocity, tak to je přijímáno lunárními bytostmi, nejenom samozřejmě, protože v kosmickém vědomí zůstává trvalá stopa našeho počínání. Ale teď v souvislosti s měsícem. Tak to vše je zpět zrcadleno směrem k nám, no a tím se dá říci, že vlastně sami sebe můžeme ovlivňovat. Zatmění měsíce víme, že je astronomický jev, který nastává při úplníku, kdy slunce, země a měsíc se zarovnají v jedné přímce a měsíc je vlastně zastíněn planetou Zemí. No a tady
se nabízí takový logický obraz téhle události, že Země, obrazně řečeno, vstoupí mezi měsíc a slunce, no a tak měsíc nemůže přijímat ten sluneční svit v plné síle, ani ho potom zrcadlit, odrážet a vyzařovat, ale přijímá o to víc vše, co je vyzařováno ze Země. Možná by tohle mohlo stačit k porozumění, že zatmění měsíce je vlastně příležitost, kdy je nám umožněno uvědomovat si všechno, co vysíláme. To, o čem jsem před chvíli mluvila, to všechno si můžeme uvědomovat, co generujeme ze sebe. Protože to všechno je těmi lunárními bytostmi přijato a v době zatmění měsíce je vlastně v mnohem intenzivnější míře potom zrcadleno zpátky k zemi a k lidem. Říká se, že vliv zatmění měsíce trvá tolik týdnů, jak dlouho trvá zatmění měsíce v minutách. O tomhle zatmění se píše, že bude trvat hodinu, což je 60 minut plus minus. No a to by znamenalo, že následujících 60 týdnů bude působit vliv tohle zatmění. Ale délku zatmění jsem přesně neověřovala, takže to si můžete vyhledat a ověřit sami. Nicméně to znamená, dejme tomu přibližně, že následujících 60 týdnů bude zrcadleno zpět k zemi, což je víc než rok, lunárními bytostmi to, co přijali prostřednictvím energie země a taky od lidí, od nás, kteří na té zemi žijeme a kteří se lidmi nazýváme. No, ten příjem energii ze země je krásný, je jaro, takže lunární bytosti budou přijímat velikou sílu energie, tu probouzející se sílu, rozkvétající, takže energii velkých proměn. No a od lidí? Tak to už si doplní každý sám. No a jako obvykle, jak už ode mne víte, tak nabízím nějaká praktická doporučení. Zjednodušeně řečeno, co v době zatmění. No, ono je to prakticky velmi jednoduché. Jednoduché určitě, ale možná ne tak snadné. To, co je nejdůležitější v době zatmění. A to je, dvojtečka, být si vědom toho, co dělám, co říkám, co si myslím, jak se cítím. A upřímně a poctivě, protože ne vždycky se člověk cítí dobře. A ne vždycky je plný světlých, lásky plných myšlenek. Občas prostě se ocitá v situacích, které jsou náročné, těžké a třeba mu z nich není dobře. Ale i tomu může zatmění pomoci. Ještě zmíním, že vládcem planety měsíci Archanděl Gabriel. A Archanděl Gabriel je průvodcem dětí a celého období dětství. No a nenáhodou. Proto v dětství hraje vlastně významnou roli onen princip zrcadlení a vzoru. A proto to taky zmiňuju. Protože to je to nejdůležitější, k čemu vás chci inspirovat. Vlastně jakési připomenutí, že v těchto pár dnech před zatměním a zejména v čase, kdy bude probíhat, tak buďte sami sobě tím nejnádhernějším vzorem,
jaký byste chtěli napodobovat, žít, vidět ve svém životě. Je to nádherná příležitost na několik desítek minut být sami sobě tím nejdokonalejším vzorem. Vědomě. A potom následujících několik desítek týdnů si to budete moci užívat. A možná nejenom týdnů, ale důsledky téhle transformace si budete moci užívat celý život. Jo, to bych vám přála, ať se vám to podaří, protože možné to je. Je to určitě možné, ale jak říkám, nemusí to být úplně snadné. Ne, snadné je to možná proto, že právě máme v sobě ty hluboké stopy životních vzorů a z nich pramenících přesvědčení, která jsme prostě někde přijali v dětství, z výchovy, od rodičů, ve školách, v kostelích, z médií. Nevíme. Nevíme, odkud všude a čím jsme ovlivňováni, manipulováni. Třeba se jenom domníváme, že jsou to naše vlastní myšlenky. Ale přesto, že to nevíte, to je moje zpráva z duchovních novin. Krásná. Přesto, že to nevíte. A pokud důvěřujete přírodním zákonitostem a duchovním zákonům, tak přesto, že to není snadné tyhle vzorce přepsat, tak existuje právě jedna cesta. Respektive může jich být víc nebo je jich víc, ale tahle určitě je možná. A to je být si vědom. Být si vědom toho, co žijete, jak se cítíte, co říkáte, co kritizujete, soudíte. A všeho. Na chvilku. Tu a tam. Občas. Nikdo vám nemůže zakázat, abyste věnovali pozornost tomu, co a jak žijete. Jinými slovy, pozornost tomu, kdo jste. Takhle snadno to vlastně můžete poznat. A díky takové pozornosti se prostě poznáte. A pak celý nápis Dolské věštírny poznej sám sebe a poznáš celý svět. Máš ještě svůj důležitý dodatek. Bude moci být naplněn. Stačí tak málo. Věnovat pozornost, vědomou pozornost sami sobě. Jak dalece jste kritičtí, soudíte, nadáváte, nedůvěřujete, nebo naopak, poctivě pojmenujte svoje pocity a prožitky. No a to vám potom vlastně pomůže dostat nejenom zprávu o kvalitě těch vašich rozhodnutí, slov, myšlenek, činů, ale taky je to východiskem. Zatmění měsíce nastává při úplníku, že jo? Přičemž tenhle úplněk je ve znamení štíra. Zatímco slunce se ocitá ve znamení býka. A to jsou protilehlá, protikladná znamení. Ale vzájemně se potřebují a doplňují. Podobně jako Jupiter a Merkur. Protiklady. Mluvím o tom v tom předchozím videu. Štěstí přeje připraveným. Nezmiňuji, že teď je ta ideální konstelace pro nové začátky, pro ukončení všeho starého. A že Merkur a Jupiter se vzájemně potřebují. Stejně tak se potřebují bík a štír. Kvality znamení býka a kvality znamení štíra. Doplňují se. A doba zatmění měsíce přináší podobně jako aktuální konstelace příležitost ke změně. Je to jakýsi předěl, přerušení obvyklého dění, to zatmění.
kdy působení slunce na měsíc, což jsou protiklady, je přerušeno. Je přerušeno proudění světla. Jako kdyby byl přerušen ten obraz proudění moudrosti, čistoty, kristovského světla. A to je příležitost pro vědomou pozornost. Může tam být do toho vsunuta negativní energie, negativní působení. A tohle je příležitost pro každého právě pro vědomé uvědomování si vlastního světla, vlastní moudrosti a čistoty. Je to prostě příležitost. Člověk může během zatmění mnohé získat, ale taky může ztratit. Získáte tehdy, když vědomě otevřete svoji mysl ke světlu, božství, Kristu, k nejvyšší moudrosti. Stačí jenom pomyslet. S důvěrou a vděčností. A ztratí člověk, když se od těchto božských kvalit s nedůvěrou odvrací. Tématem zatmění je vždycky změna. Změna a přehodnocování. A to je i tématem vlastně současných květnových planetárních konstelací. Takže prakticky. To zatmění vám může pomoct uvolnit nahromaděné energie. Ono se podílí vlastně na vytváření rovnováhy. Taky jsem o tom mluvila v tom předchozím videu. Může se stát, že můžete v současné době vnímat nějaké negativní energie třeba silněji. Ale a to třeba nejenom v sobě, ale i ve vnějším dění, ve vnějších okolnostech, nebo dokonce i na fyzické úrovni, že můžete vnímat fyzicky třeba, že některé skutečnosti jsou pro vás těžko stravitelné. Znamená, že si stačí uvědomit ty negativní okolnosti. Teď se v poslední době objevuje docela velká řada onemocnění s trávicím ústrojím, těžkosti. No a stačí si uvědomit, že se odehrává proces při tom zatmění pár dnů před. Proces uvolňování. Ano, tohle nám zatmění přináší, tuhle možnost. Protože se opravdu uvolňují negativní energie. A stačí si uvědomit, že se odehrává tedy proces uvolňování všeho nepříjemného, negativního, destruktivního uvnitř člověka i ve vnějším světě. A očistným se tenhle proces pro člověka stane tehdy, když jej prostě přijme, tak obyčejně, že ano, je to tak. Ideálně, když si je dokonce přeje, tak ať se to očistí. A směřuje současně svoje vědomí ke světlu, k Bohu. Stačí, když pomyslíte, směřovat svoje vědomí k probuzení, k uskutečňování božství na zemi i mimo ní. Už jsem to zmínila, ale upozorňuji ještě jednou na jedno úskalí, že abyste při takovém uvědomování si negativity, ať už vně, anebo uvnitř, se s tím nějak nespojovali. Abyste v ní byť jen myšlenkama neuvízli. Neustále obracejte pozornost ke světlu. Ke světlu s velkým S. Protože toho se při zatmění těm lunárním bytostem nedostává. Obracejte svoji pozornost prostě k novému,
transformačnímu světlu. Žádejte. Ke světlu, které napomáhá už teď a následně o to víc. Pomáhá na úrovni fakt strukturálních změn, i tělesných, natož duševně duchovní. A prakticky při zatmění je dobré být v klidu. Obracet pozornost. Božství ke světlu, být v klidu, prostě nic nedělat, nepodnikat. Což bude snadné, protože k němu dojde brzy ráno. Takže pokud ještě budete spát, tak ideálně večer před usnutím pomyslete na to všechno, co jsem před chvíli zmínila. A přidejte k tomu záměr, žádost, ať je všechno negativní na všech rovinách transformováno božským světlem a prostoupeno nejvyšší moudrostí. Ať se tak stane na všech rovinách a ať se ukotví tale nová transformační krása v paměti vašich buněk. A pokud budete vzhůru, tak udělejte to též, ale určitě šetřete svou energii. Pak nic nedělejte, pokud to jenom trošku půjde. A nebo prostě vědomě šetřete energii, protože dochází ke změnám i na energetické úrovni. No a kdybyste ji odčerpali, tak nějakou prací na nějakou aktivitu, no tak by třeba nemohlo dojít k té její transformaci. To je jako když nemůžete restartovat počítač, když jsou některé soubory aktivní, otevřené. Musí být zavřené, v klidu. Požádejte světlo božství, ať osvětlí vaše vědomí a zažehne v něm novou jiskru a schopnost přímého vědění, kterou jsme všichni kdysi měli. Požádejte, ať transformuje každou buňku vašeho těla, celý energetický systém. Ať zažehne ve vás nové světlo, nové vědomí, vědomí světla, vědomí radosti. A dovolte si nechat se unášet těmi čistými proudy božského světla vědomě. Vědomě, abyste, jak jsem říkala v předchozím videu, nedej Bůh, nebyli smeteni nějakým přívalovým bahnem vnější bouře nebo i vnitřní. Tak to všechno vám přeji. Myslete na světlo. Buďte světlem. Co vyšlete, to se k vám vrátí. A buďte šťastní. Když budete šťastní, to budete i zdraví. Mám vás ráda a užijte si to. Ahoj.